Pomoc městům v boji s hazardem. To je jeden z předvolebních slibů strany Jiřího Paroubka Národní socialisté LEV 21 v Karlovarském kraji. Lídr kandidátky do krajských voleb Ivo Mlátilík svůj slib demonstruje rozbitím hracího automatu a také žalobou na ministerstvo financí, kterou v nejbližších týdnech hodlá podat. Toto je část předvolebního spotu lídra kandidátky strany Národní socialisté LEV 21 Ivo Mlátilíka, který se chlubí tím, že jako starosta Františkových Lázní dokázal ve městě úplně vymýtit hazard. Poslední přístroj, kterých bylo na 150 ve více než 10 hernách, zmizel z města v roce 2011 a i tuto svoji aktivitu promítá lídr kandidátky do volebního programu. Tím, že jsme zcela vymítili hazard v našem městě, myslím tím všechny herny a všechny výherní hrací přístroje a videoloterijní terminály, tak až tímto zásahem výrazněji klesla kriminalita v našem městě. V současné době Ivo Mlátilík chystá žalobu na ministerstvo financí, po kterém bude požadovat náhradu škod způsobených bojem proti hernám a hracím automatům. Františkovy Lázně se totiž dokázali dohodnout s majiteli objektů, ve kterých byly herny, aby jejich provozovatelům už majitelé neprodlužovali nájemní smlouvy. Město ale majitele muselo odškodnit až 100 000 částkami. Museli jsme prostě zaplatit velké množství finančních prostředků za někoho, kdo se měl postarat o to, aby lépe chránil naše města a naše obce před tím přílivem toho hazardu. Těžko se nám tomu vyjadřuje, protože neznáme detaily ani právní základ té žaloby, ale považujeme to za nepřijatelné a bezpředmětné vůbec mluvit o náhradě škody, protože ministerstvo financí vždy postupovalo podle zákona. Předseda národních socialistů Jiří Paroubek iniciativu svého spolustraníka hodnotí jako zajímavé předvolební téma. Myslím si, že lidé spíš přivítají, když někdo řekne těm vládním úředníkům ministerstva, tak chlapci, něco jste tady zvorali. Předseda národních socialistů Jiří Paroubek považuje své spolustraníky v Karlovarském kraji za mimořádně schopné a současné volby do krajských zastupitelstev bere jako generálku na volby do Poslanecké sněmovny. Jan Dvořák, televize ZAK, Karlovy Vary.